Teda hlavní surovina tam je, která... Hrách. Prosím? Hrách. Hrách, ale ne náš český hrách. Musí to být? Je to ruštěný hrách. Římský hrách, přesně tak. A tomu se říká cizrna. Protože jsem se v pondělí vrátila z Egypta, tak tam se to opravdu hojně používalo v různých těch orientálních restauracích a v tajských a já nevím, tam to nám servírovali a bylo to velmi dobré, tak jsem si řekla, tak to si uděláme na dnešní ochutnávku. Tak mě to inspirovalo, takže jsem včera večer nasmažila falafel. Řeknu vám trošičku, jak se to dělá, ale nejdříve ještě k té cizrně, protože to je opravdu taková královna luštěnin, se jí říká. Je asi, tady u nás se objevila už před mnoha lety, protože první výskyt byl v Turecku, před strašně dlouho, ještě před naším letopočtem. A teďka si vlastně tu cizrnu můžeme kdykoliv koupit, máme ji v sušeném stavu, anebo i v konzervovaném stavu, že jo. A jak se připravuje? Nechte ji namáčet přes noc a to namáčení totiž zkracuje dobu vaření potom, že ona nám krásně nabobtná, nebojte se jí klidně 12 hodin i více. Ona pomáhá rozkládat ty složky, které mohou způsobit nějaké nadýmání, že jo, nějaké nepříjemnosti, nafouknutí břicha a podobně. A ona vlastně potom ta svítá voda pomáhá nám odstranit ty škodlivé látky z těch syrových luštěnin. Scedíme to, no, propláchneme, vložíme do hrnce, kde je dost vody a uvaříme si ji. Ano, a já jsem vám tam napsala na druhou stranu těch receptů 2 hodiny, tam je chyba. To není potřeba tak dlouho vařit, já mám zkušenost, že do hodiny ona je krásně měkká. Kdyby vám ta voda potom chyběla, tak klidně dolijte vodu, ať je ani tam dostatek. Ona obsahuje také velmi mnoho živin, ta cizrna. Včetně bílkoviny a ty jsou nezbytné také pro naše zdraví, pro naše kosti, pro naše svaly, pro naši kůži. A i pro lidi, kteří omezují spotřebu masa, může například pokrm z cizrny přispět k významnému množství bílkovin do jídelníčku. Protože takový šálek cizrny, si představte, poskytuje téměř 1/3 denní potřeby bílkovin dospělého člověka. Takže je to taková kvalitní bílkovina. A je tam taky železo, vápník a další živiny, které v cizrně mohou přispět ke zdravé struktuře a síle kostí. Tak znovu se nám potvrzuje naše téma, že to je výborná potravina pro posílení našich kostí. A taky může hrát roli ve stravě lidí, kteří chtějí předcházet osteoporóze, o které se nám tady taky Linda zmiňovala. Výborná informace, kterou jsem nevěděla, že sušená i konzervovaná cizrna má nízký glykemický index a nízkou glykemickou zátěž, obsahuje totiž takový škrob amylóza, a to je takový odolný škrob, který se tráví velmi pomalu. A tyto faktory pomáhají předcházet náhlým nárůstům hladiny krevního cukru a inzulínu, což může zlepšit celkovou kontrolu krevního cukru u lidí s diabetem 2. typu. Takže výborná potravina, perfektní. Ona je taky přirozeně bezlepková, takže i pro ty, kteří nemají možnost lépe používat. Ještě další výborná informace. Cizrna obsahuje rostlinný sterol zvaný cytosterol, který je strukturálně podobný cholesterolu v těle, tudíž narušuje vstřebávání cholesterolu v těle a tím může pomoci snižovat hladinu cholesterolu v krvi. Takže úplně perfektní. Vláknina a nenasycené tuky v cizrně mohou také příznivě ovlivnit hladinu krevních lipidů. Tak ve stručnosti jenom takové základní informace, jak je výborná cizrna. My jsme už tady před časem v klubu zdraví dělali pomazánku z cizrny, ta se jmenuje humus, že jo, takže už víte, jak se připravuje. Ale falafel jsme tady ještě neměli. Falafel, který jsem připravila, je skutečně, to jsou ty kuličky falaflu, jestli jste někdy už je ochutnali. Ale ti Arabové to používají tak, že oni tam milují ten pita chleb. To je takový chleb, který sice tady už taky dostanete koupit, ale tam jsem měla možnost vidět, jak oni to pečou v těch pecích tam a přímo čerstvé, teplé nám to servírovali. On se tak trochu nařízne, protože to je takový kulatý bochánek.
nařízne se z jedné strany a teď se ten falafel tam vlastně ty kuličky nacpou do toho bochánku. Teď se tam ta tahini pasta, to znáte taky, to je ta sezamová, o které jsme se tady taky bavili a vlastně tatínek pana Nikyho nám vlastně to tady prodával. Takže ta sezamová pasta, ta tahini se tam do toho dá. Pak si tam každý dá zeleninu, jako miluje, rajčatka, papriky, okurky, salát, to už je jedno. No a když se pak do toho zakousnete, tak je to lahoda prostě, to je šťavnaté uvnitř, že jo, tam je ta pasta, je tam to tahiny velmi výživné, takže opravdu to nám to chutnalo a neodovlávali jsme a vždycky jsme se cestou, protože tam jsme měli možnost vystřídat několik restaurací, ale do té thajské jsme si vždycky ráno zašli, abychom ten falafel si prostě vzali, protože ten nám moc chutnal. Tak jsem ho včera vyrobila, našla jsem si recept na internetu samozřejmě. Jako chuťově je to tak podobné, nelekněte se, ono to nechutná tak úplně, protože nemáte všechny ty ingredience k tomu, tak jenom ochutnáte ten syrový, prostě tak, jak to je. Řeknu vám, jak jsem to připravovala, jednoduše namočíte si večer nebo ráno, prostě aspoň těch nejméně 12 hodin klidně můžete i dále, protože tím se uvolňují ty enzymatické složky, je to jenom dobře, když se ta cizrna namáčí dále. A pak ji nevaříte, pak jenom slijete tu vodu, propláchnete, dáte do mixeru, přidala jsem tam česnek, cibuli a petržel. Tři takové základní věci, jednoduché, petržel, česnek. Petržel zelenou nebo kořenou? Zelená, čerstvá zelená. A to, já jsem si myslela, to přece mixer nemůže utáhnout, přece tam nemám žádnou tekutinu. Představte si ono, tím jak je ta cizrna plná té vody, namočená. Já jsem nestačila koukat, jak ten mixer krásně zmixoval. Jo, nemusí to úplně do hladka, můžou tam klidně nějaké kousičky zůstat menší. Jak to potom máte zmixované, dáte do nádoby a přidáte tam znovu tři věci, nebo čtyři. Sůl, pepř, můžete kajanský pepř nebo ten nějakého chili, jo, něco takového párnějšího. Ano, a ještě se tam dává římský kmín, to znamená, to je ten sušený, jo, který můžete pomlít, že jo, abyste měli prášek. A to vlastně tvoří základ toho falafelu. A pak se jednoduše utvoří takové kuličky, nebo můžete placičky, můžete dvojím způsobem, buď si je dáte na papír, na plech, ano, jednoduše utvořit rychle z toho placičky z té hmoty a dáte to vůbec do trouby. A potom to obrátíte, ale ten postup tam máte napsaný, jak se to dělá. A nebo můžete udělat kuličky a přímo do hořkého oleje a to se vám začne krásně barvit do oranžové, růžové, a pěkně se to opeče. A takhle jsem to připravovala já, takže můžeme je přinést, můžete je ochutnat. A domyslete si tam tu tahní pastu a domyslete si tam tu zeleninku a ten výborný pita chléb. Ano, taky jsem se bála, že se rozmačkají, nebo že se mi tam nějak... Oni se krásně vůbec nerozpadali, přitom tam není nic, co to nějak má držet pohromadě, že tam je ta cizrna a pak pár věcí. Ani vajíčko, ani žádné tuky, ne, nic takového. Takže doufám, že vám chutnají a že to zkusíte taky doma vyrobit.